přeji boží pokoj, rád vás tady opět všechny vidím a název dnešního kázání je Co je cílem tvé modlitby? A budu rád, když si společně přečteme Lukášovo evangelium, 18. kapitolu od 19. do 14. verše o těch, kteří si na sobě zakládali, že jsou spravedliví a ostatními pohrdali, řekl toto podobenství. Dva muži vstoupili do chrámu, aby se modlili. Jeden byl farizeus, druhý celník. Farizeus se postavil a takto se sám u sebe modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé, vyděrači, nepoctivci, cizoložníci, nebo i jako tento celník. Postím se dvakrát za týden a dávám desátky ze všeho, co získám. Avšak celník stál docela vzadu a neodvážil se ani oči k nebi pozdvihnout. Byl se do prsou a říkal, Bože, slituj se nade mnou hříšným. Pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu a ne farizeus. Neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo se ponižuje, bude povýšen. Amen. Právě jsme společně přečetli podobenství, které je v českém ekumenickém překladu Bible nazváno o farizeu a celníkovi. Náš pán tuto svoji řeč směřuje především k těm, kteří si zakládali na své vlastní spravedlnosti a pohrdají druhými, a i když hovoří ke konkrétním lidem, tak na něj jmenovitě neukazuje. Každý se v jeho slovech může najít sám. Věřím, že i my sami se častokrát můžeme poznávat v Ježíšových slovech, jaký je obsah našich modliteb. To je asi ta nejdůležitější věc z naší dnešní pasáže, která nám mimo jiné ukazuje, že není podstatné, kolikrát denně se modlíme, že není podstatné, jak je naše modlitba rozsáhlá, nebo co všechno do ní dokážeme zahrnout, na co všechno si vzpomeneme, nebo jak dlouho s naším pánem rozmlouváme. Ale především je podstatné to, jak se modlíme. Co je obsahem našich proseb a s jakými postoji nebo úmysly před Boha přicházíme a jestli je to skutečně s upřímným srdcem. V našem příběhu vystupují dvě hlavní postavy. Farizej a celník. O farizejích už jsem vícekrát mluvil, tak bych to dnes jenom tak trochu zopakoval. Slovo farizeové pochází z hebrejského perušim a to by se dalo přeložit jako oddělenci, nebo ti, co jsou odděleni od hříchů, ale ve skutečnosti tomu mnohokrát tak nebylo. Farizeové byli tehdejší největší náboženskou skupinou, byli vzdělaní a společensky na výši, také měli víru v boží moc a očekávali příchod Mesiáše. Byli to lidé, kteří se rozhodli, že se oddělí od ostatní společnosti tím, že budou striktně dodržovat boží zákon. Dodržování Mojžíšova zákona ale ještě neznamená kráčet po boží cestě. Proto také, když se řekne farizej, může nás hned napadnout výraz pokrytec, který se dokonce ujal jako synonymum pro toto slovo. Farizeové byli lidé, kteří se dokázali přizpůsobovat aktuálním podmínkám, které panovaly v té či oné době, takže by se dalo říci, že sledovali nejnovější trendy a dbali na to, aby byli stále in. Stále šli s dobou a jejich názory se měnily podle aktuálních tradic, zvyků nebo kultury. U nás existuje jedno velmi známé přísloví, kterým se dá jejich chování vyjádřit. A to zní, kam vítr, tam plášť. Z některých míst v Novém zákoně je možné poznat, že vlastně byli lhostejní a dokonce arrogantní k ostatním. Ježíš o nich uvažoval například takto. Matouš 15. kapitola 7. až 9. verš, tady se píše. Pokrytci, dobře prorokoval o vás Izajáš, když řekl, lid tento ctí mě rty, ale srdce jejich je daleko ode mne. Marně mě uctívají, neboť učí naukám, jež jsou jen příkazy lidskými. Jak už jsem říkal, farizeové se dokázali přizpůsobit prostředí a době, ve které se právě nacházeli a původem pocházeli většinou ze střední třídy, jejich takové hlavní místo, kde se scházeli, byly synagogy. Farizeové sice Boha uctívali, ale Mojžíšův zákon dodržovali spíše jen tak na oko. Když dávali dary chudým, tak to ve většině případů nebylo, že by jim chtěli pomoct, ale spíše to dělali proto, aby je ostatní mohli obdivovat. Aby se mluvilo o tom, jak moc se dokáží starat o potřebné.
A někteří z nich tak jednali jenom pro svůj vlastní dobrý pocit, ale to nemělo nic společného se soucitem. Náš pán farizeum vyčítal, jak moc si na sobě zakládají, vadilo mu také, do jaké míry se brali vážně. I když měli ten nejvyšší standard morálky, chování, dodržování zákona nebo mravního jednání, tak přesto Bůh jejich iniciativu nepřijal. Nic z toho jim nepomohlo, aby mohli být před Bohem ospravedlněni. Ježíš dále mluvil o tom, že farizeové, ačkoliv byli fyzickými potomky Abraháma, ačkoliv byli obyvatelé Bohem vyvoleného národa Izraele, ačkoliv stále předčítali Boží slovo v podobě zákona a proroků, tak to slovo v nich nezůstává. Dokonce mluvil o tom, že nikdy nespatřili jeho tvář a nikdy neslyšeli jeho slovo, a že to je ten důvod, proč nepřijímají evangelium, které hlásá. Protože neslyšeli Boží hlas, nemohli ani uvěřit v toho, koho k ním Bůh poslal. Nikdy se nesetkali s Bohem tváří v tvář, proto nemohli přijímat Ježíšovo svědectví. Vznik farizeů se traduje přibližně od 2. století před naším letopočtem, ale někteří teologové hovoří o tom, že původ farizeů se datuje již od babylonského vyhnanství, a i když Bible o tom nepíše, tak tvrdí, že v době, kdy Izrael přišel o chrám a také o chrámovou službu, tak její funkci převzali tito laičtí učedníci, kazatelé, znalci a vykladači písma, a v době 2. chrámu to již byla jedna z hlavních židovských náboženských skupin. A to byl počátek farizeů. A 2. postavou z našeho příběhu je celník. Celníci byli najímáni úřadem proto, aby z lidí tahali peníze, aby z nich vytáhli co nejvíc peněz. Jako vývěrčí daní a cla v tehdejší době odváděli určitou částku a z toho, co jim zůstalo, se museli sami uživit. Většina z nich byli podvodníci a zloději a častokrát se živili nepoctivě, protože okrádali ty, od kterých vybírali daně. A také jim mnohdy vyhrožovali nebo je i vydírali. A i když to byli celníci hebrejského původu, tak mnohokrát ještě navíc kolaborovali s římskými vojáky anebo vůdci. Přestože okupovali tehdejší Izrael, tak s nimi měli až nezdravě blízké a vřelé vztahy. Samozřejmě proto, aby z toho měli určitý prospěch. Proto celníci v očích izraelského národa byli zrádci, kteří spolupracovali s nadvládou Říma. Častokrát to byli i lidé, kteří odpadli od víry svých otců, a oproti farizeům to byla spodina společnosti a drtivá většina Izraelců jimi opovrhovalo. Takovou měli pověst mezi lidmi celníci. V Novém zákoně o nich můžeme najít hned 2 příběhy. V prvních 10 verších 19. kapitoly Lukášova evangelia se můžeme dočíst o vrchním celníkovi, který byl zároveň velkým boháčem a jmenoval se Zacheus. A v 5. kapitole se zase můžeme dočíst o celníkovi jménem Lévy, kterého také můžeme znát jako apoštola Matouše, a ten napsal 1 ze 4 evangelií. A o něm si teď můžeme přečíst. Je to Lukáš, 5. kapitola, 27 až 32. Pak vyšel a spatřil celníka jménem Lévy, jak sedí v celnici, a řekl mu: pojď za mnou. Lévy nechal všeho, vstal a šel za ním a ve svém domě mu připravil velikou hostinu. Bylo tam množství celníků a jiných, kteří s ním stolovali, ale farizeové a jejich zákonníci reptali a řekli jeho učedníkům: jak to, že jíte s celníky a hříšníky? Ježíš jim odpověděl: lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. Nepřišel jsem volat k pokání spravedlivé, ale hříšníky. Obě tyto postavy, jak farizej, tak i celník, vstoupili do chrámu, aby se tam modlili. V chrámech se tehdy scházeli Hebrejci, aby konali bohoslužby, aby tam uctívali Boha, aby četli story a proroků, ale také se tam chodili společně modlit a někdy i individuálně, aby prosili sami za sebe. Stejně jako v našem příběhu se celník i farizeus přimlouvali každý sám za sebe. Oba dva hledali ospravedlnění před Bohem, a i když farizej, z toho, co jsme četli, se spíše přišel chlubit
Ale celník skutečně toužil po božím odpuštění. To byl účel jejich návštěvy v chrámu. My sami teď můžeme přemýšlet a položit si otázku, co je účelem naší dnešní návštěvy tady ve sboru? Co hledáme v církvi právě dnes? Proč jsme právě teď přišli před našeho pána? Lukáš 18, 11, 12, to je z té úvodní pasáže, farizeus se postavil a takto se sám u sebe modlil. Bože, děkuji ti, že nejsem jako ostatní lidé, vyděrači, nepoctivci, cizoložníci, nebo i jako tento celník. Postím se dvakrát za týden a dávám desátky ze všeho, co získám. To byla farizeova modlitba. V českém ekumenickém překladu se píše, že farizeus se modlil sám u sebe, což pro každého asi nemusí být srozumitelné. Bible 21 píše, že se modlil sám pro sebe a v Kralické Biblii je to vysvětleno asi nejlépe. Píše se tam, že stál v soukromí a tam se modlil a modlil se tímto způsobem. Ještě, že nejsem jako ti vyděrači, nepoctivci, smilníci a nebo dokonce jako tento celník. On se ve své modlitbě vymezil proti těmto lidem a poté se začal chvástat, co všechno udělal. Já dávám desátky ze všeho, co vydělám a dvakrát za týden se postím. Jakoby se před Bohem chlubil, v čem všem je poctivý. Na rozdíl od těch všech, které předtím vyjmenoval. A i když asi nejspíše nelhal a mohl být v těchto věcech opravdu důsledný, tak náš pán žádnou takovou nebo podobnou modlitbu nevyžadoval. On touží, abychom mu vydávali úplně jiné záležitosti. Třeba naší vinu, naše hříchy, podobně jako ten celník. Farizeus místo toho, aby se v chrámu přimlouval za svoji duši, tak ve své modlitbě začal soudit toho celníka, který stál za ním. Nevíme, jestli ho znal blíže nebo ne, nebo jestli ho pouze zařadil do stejného vzorce s ostatními celníky. Lukáš 6:37 píše, nesuďte a nebudete souzeni, nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Naším úkolem není soudit ostatní, protože kdo jsme my, abychom ostatní soudili, a také nikdy nemáme jistotu, že se nemůžeme dostat do stejné situace jako oni. Pokud nám Bůh někoho nesvěří přímo do duchovní péče, neukáže nám, že se o něho máme starat, že se máme za něj modlit, tak se jim nemusíme zabývat. Není naší starostí, co a proč ostatní dělají. Jediná starost, která je pro nás podstatná, je starost o náš duchovní život. Farizeus žil navenek příkladným životem. Jeho problém nebyl ten, že by ve svých modlitbách Bohu lhal, ale ve skutečnosti to byl pyšný a pokrytecký člověk. Vyznával ty věci, které byly vidět před zraky ostatních, ale Bůh se díval na záležitosti, které viditelné nejsou. On dobře znal jeho srdce. I proto je dobré se zamýšlet nad obsahem našich modliteb, abychom neříkali, pane, já ti tak dobře sloužím, pořád chodím každou neděli do sboru, desátky ti dávám, chodím na evangelizace a tak dále a tak dále. I když se farizeové snažili ve všem dodržovat Mojžíšův zákon, tak problém byl v tom, že pohrdali ostatními lidmi. Služebník Boží nikdy nesmí pohrdat druhými, ani nesmí nějakým způsobem druhé ponižovat, a nebo dokonce se nesmí stát, že by neměl rád lidi. Náš pán nám dává jasný příkaz. Miluj bližního svého. Jan 13:34-35 píše, nové přikázání vám dávám, abyste se navzájem milovali, jako já jsem miloval vás, i vy se milujte navzájem. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Budete-li mít lásku jedni k druhým. A první list Janův, 4:20-21, tam se píše, řekne-li někdo, já miluji Boha a přitom nenávidí svého bratra, je lhář. Kdo nemiluje svého bratra, kterého vidí, nemůže milovat Boha, kterého nevidí. A tak máme od něho toto přikázání. Kdo miluje Boha, ať miluje i svého bratra. Náš pán Ježíš nikdy nepohrdá lidmi. Jeho lásku má možnost poznat úplně každý. On miluje dokonce i celníky a hříšníky, což mu právě mnoho farizeů vyčítalo, a o tom píše například Matouš 9:10-12. Když potom seděl u stolu v domě,
Hle, mnoho celníků a jiných hříšníků stolovalo s Ježíšem a jeho učedníky. Farizeové to uviděli a řekli jeho učedníkům, jak to, že váš mistr jí s celníky a hříšníky? On to uslyšel a řekl, lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. Půjdeme na další verše, je to Lukáš 18.13. Avšak celník stál docela vzadu a neodvážil se ani oči k nebi pozdvihnout. Bil se do prsou a říkal, Bože, slituj se nade mnou hříšným. Oproti farizeovi přišel celník do chrámu s úmyslem učinit pokání. Cítil vinu ve svém srdci. Nejspíše byl smutný nebo dokonce nešťastný a trápil se, neměl pokoj v tom, co dělá a dobře si uvědomoval, jak strašně před Bohem hřeší, jak nepoctivým životem žije. Poznal, že sám se z podobného životního stylu nemůže vyhrabat a že ze svých vlastních sil svého ducha zachránit nedokáže. Dobře si uvědomoval, jak špatným a hříšným žil životem a že už to tak nemůže jít dál a že to jediné, co mu dokáže pomoct, je právě Boží milost. Stav, ve kterém se nacházel, mu neumožňoval přijít až dopředu, proto se postavil až úplně na konec chrámu a neodvážil se ani pohlédnout nahoru. Jen se tiše modlil, díval se do země, byl se do prsou a beze slov prosil o slitování. Tak špatný byl jeho duchovní stav, tak velikou cítil vinu, ale nakonec odchází ospravedlněn. Díky pokání, které učinil, se Bůh tohoto celníka dotkl. Můžeme si tady říct, no tak to je vlastně jednoduchý. Odteď to budu dělat přesně, jako to dělal tento celník. Ale nestačí pouze kleknout si před Boha, dívat se přitom do země, být se do prsou a přitom setrvávat až někde úplně v zadní části sboru. Ale je nutné to, za co se modlíme, cítit i v našem srdci. Bez naší upřímnosti nikdy nemůže přijít ospravedlnění. Žádná naučená gesta ani rituály nám nikdy před Bohem nedokáží pomoct. Pokaždé, když předstupujeme před našeho Pána, potřebujeme svoji vinu skutečně cítit a upřímně litovat našich hříchů. Bez toho není možné, aby nám Bůh odpustil. Celník se bál své viny, tížila ho, věděl, že to, jak se chová, není v pořádku a proto hledal Boží odpuštění. Jestliže našemu Pánovi dokážeme upřímně vydávat všechny své viny, tak máme šanci na to, že on s námi začne jednat a že nás bude proměňovat ke svému obrazu. Bez upřímné modlitby nemůžeme vstoupit do Božího království. Náš Pán Ježíš Kristus nám dává šanci na ospravedlnění. On je naší jedinou nadějí. Jeho svatá krev, kterou za nás prolil na kříži v Golgotě, dokáže smít každý náš hřích. A poslední verš z naší pasáže, Lukáš 18.14, pravím vám, že ten celník se vrátil ospravedlněn do svého domu, a ne farizeus. Neboť každý, kdo se povyšuje, bude ponížen, a kdo se ponižuje, bude povýšen. Téměř všichni v tomto světě mají svoji vlastní spravedlnost. Někdo může vidět nějaký rozsudek nebo rozhodnutí, že je to spravedlivé, ale nikdo jiný to zase pozoruje z úplně jiného úhlu a to stejné rozhodnutí se mu bude jevit jako nespravedlivé. Ale to jediné ospravedlnění, které je pro nás podstatné, je to, které přichází od Boha. Jediná spravedlnost je ta, která nám byla nabídnuta skrze Boží milost. Lidé častokrát mají tendence se ospravedlňovat před druhými a vysvětlují, že to vlastně mysleli dobře a že se to proti nim vlastně jenom obrátilo, neuvědomili si, jak to celé dopadne. Mají tendence dělat se lepšími, než jsou a říkají, já přece nejsem tak hrozný jako ten nebo ten a nedělám ty věci, co dělají ostatní. Jenomže před Bohem se takto vymlouvat nelze. On je ten, který vidí vše, a před ním nelze nic ukrýt. Farizeus přišel před Boha, aby ospravedlnil sám sebe. A ještě navíc se začal povyšovat nad celníka, který se modlil vedle něho, nebo za ním. Jestliže někdo sám sebe ospravedlňuje, tak už vlastně od Boha ospravedlnění nepotřebuje. Proto se farizeovi milosti nedostalo, ale celník se vrátil omilostněn do svého domu. Celníkova modlitba se Boha dotýkala,
protože upřímně litoval svých chyb. I přesto, že se předtím ani neodvážil pozdvihnout oči k nebi, tak Bůh vyslyšel jeho modlitbu a sám se sklonil k němu. Toto podobenství může být pro nás obrovským pozbuzením, protože si můžeme uvědomit, že Bůh skutečně reaguje na vyznávání našich slabostí, našich přestupů, a reaguje na naši víru a pokoru a dává nám zpětnou vazbu na pokání, které vychází z čistého srdce. Jeho slovo nás vede do modliteb, které jsou plné skutečného pokání a dává nám impulzy a odvahu, abychom dokázali vyznat všechny své slabosti a nesnažili jsme se všeho dosáhnout pouze svým vlastním přičiněním nebo svými vlastními prostředky nebo jenom nějakými pouhými rituály, nějakou pouhou náboženskostí. Potřebujeme si uvědomit, že náš Pán Ježíš Kristus zemřel právě za naše slabosti. On zaplatil zástupnou oběť na kříži za naše provinění a na nás už je pouze, abychom je vložili do Božích rukou, abychom do jeho rukou vložili všechny své trápení a všechny své bolesti. Já jsem přednedávnem viděl jeden takový zajímavý film, je to vlastně animovaný snímek a možná, že ho znáte, že jste ho taky viděli, jmenuje se to V hlavě, v originále je to Inside Out a je to vlastně film o mladé dívce, která se jmenuje Riley. A jak už napovídá název, téměř celý děj tohoto snímku se odehrává v její hlavě, kde sídlí 5 emocí, které nějakým způsobem ovládají její život. A ve druhém díle k těmto emocem přibydou ještě nějaké navíc, ale jsou tam i jiné postavy, které také ovlivňují její život. A je tam i jedna postava, která je zahalená celá v černém a není ji vidět ani do obličeje, a tato postava stvárňuje to nejtemnější tajemství této hlavní hrdinky. Já jsem trochu čekal, že snad ke konci tohoto snímku bude toto tajemství odhaleno, ale nejspíš si musím počkat ještě pár delších let, až bude natočen třetí díl. Proč o tom mluvím? Protože při sledování tohoto filmu mě napadlo, kolik takových podobných nejtemnějších tajemství v sobě asi lidé mají. Možná, že někteří to nemohou ani spočítat. Každý z nás má ve svém životě určitě něco, co by se neodvážil říct žádnému jinému člověku na světě. Něco, co se třeba stalo už velmi dávno a stejně to má pořád nějaký vliv nebo dopad na náš současný život. Právě všechny tyto nejtemnější tajemství, které stále ovládají naše životy, které nás stále, i když se staly před mnoha lety, které nás stále mohou tížit anebo dokonce svazovat, všechny tyto záležitosti potřebujeme vydávat našemu Pánovi a přitom prosit Ducha Svatého, aby nám odhalil i to, co si ani sami neuvědomujeme, na co už jsme možná dávno i zapomněli, ale stále nás to může nějakým způsobem oddělovat od Boha. Všechny takové věci je nutné řešit s naším Pánem v modlitbách. Každá taková modlitba ti dává nahlédnout do hloubky tvého srdce, až tam, kde je ta největší tma a špína. A i když je to pro ostatní zahalené, tak náš Pán to stejně vidí. Veškerá traumata, šoky, bolesti z našeho mládí i dětství, když nám někdo ublížil, nebo když nám něco někdo provedl, nebo když jsme poznali zradu, a nebo i to, co jsme sami provedli. Všechna ta selhání, která se nám staly v nějakém myšlenkovém zkratu, to, co bychom sami do sebe ani neřekli, všechno to potřebujeme probrat s naším Pánem. Všechno to mu musíme vydávat a i když to pro nás může být nepříjemné nebo velice bolestivé a i když před ostatními je mnoho věcí zahaleno, tak náš Pán vidí naše hříšné životy. Vidí všechno, co nás tíží, co nás stahuje ke dnu, co nás svazuje a čeká, až my mu to vyznáme. To, co bychom v životě nemohli říct nikomu jinému, můžeme bez obav a s upřímným srdcem vyznat Bohu. Potřebujeme se před ním ponížit a on nás povýší. Náš Pán má nabídku milosti pro všechny hříšné, tedy pro každého člověka. Pro každého, protože nikdo není bez viny. Záleží pouze na našem postoji, který máme ve svém srdci, na tom, jaké jsou naše úmysly, když předstupujeme před Boží tvář. Bůh nás vyzývá, abychom mu vydali všechny naše tajemství. Budeme se modlit na závěr a chtěl bych se modlit, aby naše modlitby byly pravidelné a vytrvalé, ale vytrvalá a pravidelná modlitba není o neustálém přesvědčování Boha, ale je projevem našeho vztahu s ním.
projevem naší důvěry a lásky, kterou k němu máme, a také bych se rád modlil, abychom Bohu dokázali vydat všechny ty věci, které nás tíží. Abychom mu vydali veškerou naši vinu, všechny ty tajemství, které máme v životě.